Rady, mlč už. Jeden buček, pojď, jeden buček. Tohle bych chtěl já na Vomanské, jako byste mi koupili. Jasně, Redo. To víš, že jo? Ale vy jste golmani, ne? Mu na to máš naskočit a chytit balón. Já jsem koukal na to. Hodně máš, to když je na to koupeš. Jo, no to je jako vejtý fotbalský ten trénink, jak mám ty ruce a ty nohy od sebe, to jedou třeba 10 minut v kuse. Tohle, tohle myslím. To je ono, to je ono, to je ono. Ty král, to by toto odhodilo zpátky. Měli nějakou, když jsme měli trázi půjčení, jako na prosranku, jsme dali to obrankovou tyčku. Běžel si, kdo to nejvíc na tom. Ty si běžel, teď si byl to v tom mrtvým bodě, kdo byl vyhecovaný. Paráda, super borcí, dáme ono, pojďte, pojďte, pojďte ještě. Dobrý. A jde, pojď. Dobrý. Dáme ono, když nechtějte, napíte se, jo. Pětkrát, jo, pětkrát. Pětkrát, jo. Protahové šlejtka, příští svaly, zádový, celý kontrolní tělo. Tak, teď pojď zase do toho dřepu, do širokýho. Jo, 90 stupňů máme, rovný záda, jo? Paty na zem, Matez. Paty na zem. Ty jsi takhle klidně širší, jo? Tak. Dej takhle ruce. A jenom se zvedej na špičkách. V tom dřepu. V tom dřepu. V tom dřepu zůstaň a jenom na špičkách. Budeš tak moc, ne? Tak. Jenom v tom dřepu furt zůstat. To dělá, to dělá. To dělá. Tak, dobrý, pojďte za mnou, teďka dáme ten žebřík, jo? Jo, jo, jo. Tady. Tak pojď, vystartuj další. Vždycky, až bude tady na pátý žebříku, tak pojď další, jo? To je ono, pojď, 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 pojď. Je to koordinace těla, pojď, nezdávej to, zkoušej to. Peťu, dobře to dávaj. Pojď, na 100%, pojď, vypal, tady, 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 tady. Pozadu, pozadu. Jedem, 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 jedem. To je ono, to je ono! Super, super, volně doběhni! To je ono, pojď, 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 super, super, super! Běž, Josa, pojď! Tak pojď, sprintem, ale! Buď rychlejší! Tak pojď, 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 sprintem!
Tak jde, a teď vystartuj, vystartuj, pojď, dej tomu, pojď! Pozadu. A to samý, jo, ten sprint. Špičky, špičky, špičky! Super, Ako, super, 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 to je ono! Dobrá dynamika, jedem, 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 jedem! A vystartuj! Ne, máte. Tak jedem, vypal. Já to nemůžu. Jdem. To je ono, výborný. To je ono, super, jdeme! Máca špičky! Ale kápeš, neboj, to půjde, do toho přijde. Tak, to je ono, a teďka pravou se, ale... Boudíš výborně! To je ono. Ale stůj bokem, jenom bokem stůj. Tak, právě proto se tomu pánové říká koordinační žebřík, jo? Protože se musíš na to soustředit. Je to koordinace mysl... Pojď! Pojď. Pojď, já to dojedu s tebou, pojď. Jedem. Nebo nám musíš držet takovou linii, jo? Tak, super, výborný. Kapo, drž, kapo. To je ono. Super, drž za tutý břicho. To je ono, výborný, pánové, držte. To nezvládne kdejaký dospělej, jste makáči. Pojď, zkoušej to. Nebolí tě to koleno? Tohle? Super. Necelej, jenom ty ruce, jo? Spoje úplně nad hlavou ty ruce. Jo, ty je musíš spojit tady takhle. Tak pojď na další, jdeš sem. Jo, ty je spojíš, jako kdyby si plaval prsa a ty dáváš ruce takhle, jo? Připravte se, víme všichni, šlo ti to dobře? Tak a odrážíš se z té nohy, tak na bosu. Tak teď se odraž tý pravý, odraž se z pravý, tak a teď zlevý. To je ono. Připravte se, borci. Jedem. To je ono, kontrolovaně dozadu. Zaber tady co nejvíc, klidně na čtyři. Tak, super, pomalu dozadu. A vystartuj, pojď! Super, pojď na zpátek, rychlejš, pojď, zaber! No, tak to je ono.
Nikolás, dělej! Jedem, super, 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 balancuj, balancuj! Dobře, pojď, dobře. Při první mě to bavila, no? Ryči, ten tady, hele, Ryči, ten tady neunese. Ryči, ale se nezlom, ty. A pro tohle všechno, pro tohle si byl dobrý golman, tohle. Připravte! Pacu, jsi připravený? Pomalu dozadu, jo? Pomalu kontrolovat dozadu, pojď! Pojď, ono! Pojď, dupej, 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 dupej! Ty noje zrychlí! Matý, frekvence jdou! Pojď! Zpátky to nemáš dělat, jedem! Rychlejš, rychle dupej, pojď, hop! Nahoru, jedem! Dupej! Pojď, hrábni, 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 práce, borci, práce! To je ono, zvedej! To je ono, dobře jedeš, dobře jedeš! Stávej, stávej! Koukej dolů, ale do země, koukej! Stávej, pojď! Stávej! Práce, dolů, nahoru, podíš, pojď! To je ono! Pojď! Máte zjadí nám balón, drží za tím Teďka třeba Matez drží míč, někomu ho hodí, udělá dřep a furt běháte mezi sebou, ten druhý ho zase někomu hodí, udělá dřep, kdo ho nechytí, tak jde z kola ven, jo? Vyhrává ten, kdo tady vydrží nejdýl. Tak pojď, ale hejbej se, hejbej se, hejbej se! Hejbej, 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 hejbej! Pojď! Tak, trošku si dělejte na schválí taky, to je ono, nebo ty pohyby, tak. O, vypadáváš, vypadáváš, pojď, pojď, pojď. To je o tom, pane, musíte koukat, nikdy nevíš, co na tebe vymyslí soupeř. Tak pojď, jenom tom šterci, pojď. O, vypadáváš. Hraj. Vypadáváš, pojď, pojď, pojď. Vypadáváš. Ne, ještě ne, zaber, zaber, pojď, hejbej se, hejbej se. Vypadáváš. Teď si máš hodit a pak dřep. To je ono, pojď, pojď, pojď. Hodíš a dřep. Vypadáváš, pojď ven. Jo, zase na nějaký rány, jo, vypadáváš. Pojď, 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 pojď. Pojďte, pojďte, jo. Tak ale ty stojí. Nestojte, jenom chodte. Ah, znovu mu se nachytal. Kápo, vypadni a choď. Čiči, jo, já jsem vypadl. No, tak vypadáváš, nikomu to nehodil. Jo. Tak, braň ho, jenom ve čtvrci, jenom ve čtvrci. Tak, to je ono, pojď na zpátek, rychle. Pobrať a jedem. To je ono, přibržuj ho tou gumou. Tak, já, to je ono, zaber. Co oni jí zavitrnu úplně? Hovno. Pojď. Dělej, ti to vytrhnu. Zaber. Super, zapněte zase jenom na jeden bod, jo? Pojď na zpátek, pojď! To je ono, zaber a brzdí ho, víš, co brzdí, tak, zaber, ty máš pičko, pojď! Ještě jedno, pojď, hop! Zaber! To je ono, braň ho! Super, pojďte! Pojďte! Zaber na ty stehna, to je ono! Pojď zase křížem! A jeden druhý musí utéct, pojď jeden druhýmu, pojď! Pojď, to je ono! Zaber! 10 sekund, vydržte, pojď! Super, pojď! Tady je vždycky jeden...